Dělal jsi to někdy někde, takovou stavební úpravu? Ale jako vždycky to byl můj sen. No. Tak mít prosklenou garáž s obývákem je hrot. I am very, very happy guy. Počkej, jak srnka je strnec, ne? Ano. No a jelen je tím barem co, vole? Jelena, jelenice. Není jelenice. Není, vole. Co je od jelena? Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Máme tady úterý a je 7 hodin večer, nebo možná už víc, vlastně 7:45 a nacházíme se v OC Karolina, protože dneska máme vysílání na Radio Fresh a dneska tady nejsem úplně sám, protože tady máme dva hosty a jedním z nich je Ježek! Ahoj Ježku! Ahoj! To je kartáček natáčení, tě natáčím. Jak se máš? Já se mám dobře. To je super hvězda, ty chodíš do rady. Jak se ti tu líbí? Jo, je to dobrý? Je to zajímavé, že jsi v nákupním centru, že? To jsem úplně odprostil sebe. Jako paradoxně, když jsem semka jel, si říkal, že jak bude divný, když tady jako budou nějací lidi nebo. Jo, teďka večer je to celkem v klidu, no, ale přes den je to masakr. No, ale já jsem to úplně vypl a měl jsem hrozný strach, jaký to bude, když budu mluvit jako kdyby s tím mikrofonem. Jo, a je to v pohodě, že? Je to v pohodě. Jo, je to v pohodě. A hlavně ty to dobře vedeš, takže ono se fakt dobře mluví. Jo, tak ono to vlastně je to o tom, že my se bavíme spolu o věcech, že jo. Každopádně tady máte potom odkaz na YouTube kanál, na kterém najdete celý rozhovor s Ježíčkem, protože tady máme i kameru, je tady pachoťák a celé to dneska natáčíme, takže se všichni můžete těšit na záludnosti, které jsme se optali. Co to máš? Dobře, ale... No, no to je už, kámo. A jinak čus? Tady to je můj parťák Nekros. Tak zdravím, Lucky Oblok. Se kterým vlastně tady vedeme úplně celé Urban Extreme. To je naše takové miminko. Zatím miminko. A máme tu samozřejmě i Bizyho, který dneska hraje live. Čau Bizy. Ahoj. A jeho kámoše. A Bizy dneska hraje live do rádia, protože vždycky pouštíme tracky. Dneska jsme si pozvali Bizyho jako hosta a on nám tady hraje live přímo vám do aut, domů a všude možně. Dobré ráno. Han v hořícím stylu. Ve stylu. Jako ten kotlar. Je 8:30 a my vyrážíme do Polska, protože jedeme rámovat Z-ko, které vypadá takhle a za 3 týdny má startovat na rally. Jo, máš pravdu, za 4 týdny. No ale za 3 týdny by mělo být pojízdné, abychom to vyzkoušeli ještě. Nefunguje naviják, tak ho jdeme ještě jednou zkusit a doufám, že to tam nějak natlačíme. A na tabu je lehké, než to není motor nic. Hej, já říkám Hanovi, Han úplně vytočený mi volá a já říkám, kamo, proč mi nezavoláš? A že mladý nešel, hej, to je poprvé, co mladý zaspal, že? Má první rejezd aspoň. A říkám Hanovi, proč mě zavolal, ty vole, bych přišel. Mám taky pocit, že nejdem rovně, kam. Jo? Akorát. Musíme stát. Pora, jednou rukou, vole. Hej, není to tak hrozné. Co? Rovně je to v kýru. Hey, I am here, very good weather today. Very good weather, I am very, very happy guy. Nebude zavazet Z-ko na garáži. Však jo. Jsi rád, že? Jo. Já se těším, až bude vyrámované, kámo. The banker. O, samička od psa je psice. Psice, jo. Dobře. A od ovce? Ovcice. Ovcicek? Ovcicek. Ne, to je mládě. Jo, ovcicek je mládě, jo? No a od kravy kravice. Teda kráv, no. Krabice? Tak, krabice. Počkej, kráva, kráva od býka. Ne, tak jak? No, samec od kravy. Samec od kravy? Kravec? Kravec. Tak jo. Kravinec. A od křečka? No počkej, jak poznáš křečka? Křeček je křeček. No, však právě. Křečtice. Křečtice.
sebe, co myslí. Ta škola Harvardu, to není jenom tak. To je ulice. To je džungle. Džungle. To nás naučí džungle. Frenštátská? Frenštátská džungle. Dneska jsem stál ráno a byly tam srnky hned před barákem. A od té doby si furt zpívám tu písničku s tím jelenem. Vlastně proč si zpívám o jelenovi, když tam byly srnky? No, nevím, teď jsem zeptal. Tady jsme u toho právě sdělení. To byly... srn... Počkej, jak srnka je strnec, ne? Ano. No a jelen je tím barem co, vole? Jelen a jelenice. Není jelenice. To není, vole. Co je od jelena? Jelenice, fakt? To si nemyslím. Napište nám do komentářů samičku od jelena. Vačice. No, a od vačice je co? Vačiťa. Čus, vítám tě u dalšího dne a musím ti ukázat jednu novinku, která se stala tady na kanclu. Já tady chodím úplně přes obě ty místnostky, protože Jiřík včera nahecoval situaci. Čau, vítám tě u nového čtvrtku. To je chuj. A nahecoval situaci a stalo se to, že jsme překopali celý kancl. Stůl jsme si nechali tak, jak je, ale vidíš, zatím. Že tady je to zatím, ale vidíš, že tady je to brutálně vzdušné teďka. Je to proto, že tenhle kalax vlastně jsme přidali tady ke zdi, to, co bylo za tou zdí, jsme dělali pryč. A teda, co bylo na té zdi, ta polička. A udělali jsme to takhle úplně open space celé. Mega mě to baví. To je tu Richard, ne? Mega mě to baví. A zapomněš, že chce říct? Možná o kameru? A, mám nový kartáček, protože ten starý už byl úplně KO. Každopádně, Jiřík tady byl takové zázemí herní. Teď budeme mít playseat, tady je vystavené kolo, lednička monster, telka, to uvažujeme tu telku, že by se možná hodili tady na zeď. Určitě, že asi. No. Jako dáme to ještě dokupy, ale tady máme jakoby naši Xbox zónu. Tady máme gauč, budeme tady upravovat ještě obrázky, ale tady se budou dít nějaké změny, které teďka budou vypadat vlastně ještě mnohem líp, protože budeme sedět tady u kompu. Tak vlastně to bude celé úplně... Bude tam něco pěkného, potvíceného. Bude to styl. Jakože tady bude styl. Dneska přijede klučina, ať ten to budeme řešit, tak to možná líknem. Je tady dojemná zeď brutálně, to budeme muset dát dokupy. Ale budeme to stejně celé, jakoby tady tuhle část toho baráku upravovat, takže zatím to nehrotíme. Ale mě to tu mega baví teďka, fakt je to úplně boží. Každopádně, my teďka, někdo mi volá, Vola mi Nelča, už dovolala, tak je to dobré. Každopádně, my jdeme dneska natáčet S14 video, protože už jede, konečně. Startuje a vysvětlíme vám, proč jsme udělali tuhle kolekci s tím gepardem. Takže, a s tímhle. Takže, vám to ukážem. Možná už je spuštěný nový shop, děláme kompletně nový shop. Jiřík dělá i kompletně nový web na registrace. Tam uvidíte i nové produkty. Takže, natáčíme vám, aha, tohle jsou nové věci. Tohle ještě na shopu nebylo. Takže jdeme tady udělat nějaké věci, co potřebujeme. Vyrážíme na jídlo a jdeme natáčet. Hlásím se z garáže. Právě jsme vyrazili točit video o S14. Jiřík si už teďka točí b-roly, my jsme točili první takový pokec o ní. Ahoj. To je kamera, Jiříku. Všechno jsme vám to točit teďka ve videjku, kde to popisujeme, proč tam jsou věci, jaké tam jsou věci a tak. Takže tak no. Jinak na Hero Hero jsem dneska točil krátké videjko. Proběhli jsme tady garáž, budu to točit tak víc jakoby úplně přirozeně, ať to prostě jenom vemu telefon, něco natočím, hodíme to tam. A jinak tady na 92 už se kompletuje. Máme od Peti z Jomaxu všechno napráškované do téhle nádherné žluté. Brutálně se jim to povedlo, jakože fakt moc. Takže všecko už je nabarvené, všecko je zatřené a momentálně se to celé kompletuje, aby se tam mohl dát už motor. Máme i tady od Marka z Peťakru tyhle redukce na poloosy mezi Winters a poloosu, protože jsme to potřebovali zredukovat podložkou. Takhle. Ona není ještě dokonalá, musíme ji vyladit. A samozřejmě bude plastová, bude z kovu. Takže tady budou takové redukce, které se vlastně našroubujou
do té Polosy a do Wintersu. A potom se to vlastně uchytí na Winters, zařídíme kardan, který teďka řešíme, a vezem to na elektřinu. Takže už to konečně pojede. Tady máme celou nápravnici z HGK, už taky pěkně napraškovanou. A máme i ten štít je taky nalakovaný, že? Zvedací body nově nalakovaný. Mega to vypadá, mě to baví, kamo, ten neonové žluté. Jak to prostě svítí, škoda, že to bude svítit jenom chvilku, než se to celé špiní. A tak nedá se nic dělat, no, to je marné, tam nevleze, jsem z toho tam chtěl Hanovi schovat. Takže to je, co se týká 92, my se to měli vést dneska zrovna, ne, kecám, včera, dneska? Dneska jo, tak dneska jsme to měli vést na elektřinu a nakonec se to trošičku posouvá ještě, a což nám vlastně nevadí, protože jsme nemuseli do toho šlapat tolik, aby se to všechno stihlo dodělat. A kardan by měl být za 2-3 týdny cca. Tyhle redukce se domodulujou, vyrobí. Máme kompletně hotové převodové ústrojí, máme tam všechny čidla, všechny věci. A pak už to bude jenom na elektrikáři. Pak se to nastartuje. A ještě uvažuji, jestli to povezem do Maďarska nebo do Polska na ladění, ale asi bych to chtěl zavést do Polska. Uvidíme, ještě nejsem úplně rozhodnutý. Ale v Maďarsku mají, vlastně tam letěl i Pavel Hudeček, a v Maďarsku mají tu brzdu přímo, kterou našroubuješ na napravnici, na náby a na všechny věci. No tak je to přesnější, že jo, hlavně. Prostě představte si, že když vezete auto na ladění, tak na těch válcích je to samozřejmě nějak limitované, jsou tam nějaké prokluzy, a tady, když to dáte přímo na tu těhlu a přiděláte to vlastně místo kola, tak je to prostě 100%. Samozřejmě byly nějaké extrémní případy, kdy jsem viděl na YouTube, že se to auto celé zvedlo a tak, ale to byly prostě takové drag auta z miliardu koní a to se nás netýká. Jinak, v introšu už máme dashboard, máme tady jednotku na řízení vody, máme tam klávesnici na řízení auta a vlastně v podstatě v interiéru už je všechno takhle ready. Chybí tam samozřejmě sedačky a nějaké věci, ale ty se tam dají těsně předtím, než to povezeme na elektřinu. Takže už se to blíží, já jsem nervózní z toho všeho, ať to všechno funguje, ať to auto jede tak, jak má. A těším se, bude to fajn. Doma tady zapojený počítač? Ty nám chceš něco říct s tou tapetou? Co tam je? To je tam automaticky. Jo, to říkej někomu jinému. Už to mají ten, Hanis a Jemko. A co tam je? Co tam je? Je tam zvíře. Jaké? Bobre. Šede. Myš? Koala. Jo, to je myš, no. Tak počkej, budem hádat. Koala. Je to šedé, má to hrubou kůži. Hro. Ne. Na staroši? Jo. Co ti chci říct? No to jsem neřekl. Ale trošku anarchie tady. Hanci byl pro novou postel, nebo co? A zaparkoval Bendra přímo před dveře. Ale nejsem tu sám, protože mám si tady cuklíky. Dar? Čau. Je tu Honza. Jsme se dlouho neviděli, že? Čau. Zdar. No, já jsem už dneska ráno říkal, že se bude něco dít tady s tou zdí, která na druhé straně. A bude se s ní dít to, že přijel Honza a vymýšlí p***y. Trošku, no jako, bavili jsme se, že je sen každého mít garáž prosklenou s obývakem. A Honza přišel s nápadem, že uděláme garáž prosklenou s kanceláří. Takže jsme se rozhodli, a napište mi do komentáře, co se o tom myslíte. My jsme se rozhodli a Honza teda přišel s tím, že to uděláme, že tady mezi garáží a kanceláří bude prosklená zeď a tady garáž se kompletně dá dokupy. Zadělá se tady okno, kompletně se to vymaluje, udělá se nová podlaha a udělá se to prostě ledkové světla. Fakt se to udělá prostě na hezko a bude tu parkovat vždycky nějaké auto, nejspíš asi Evo, protože chcem dát takovou halus, že tam budeme hrát Forza Horizon s Evem a podívej se do garáže a to auto tu bude stát. To bude strašně cool, podle mě. A abyste si nemysleli, že to říkáme jen tak, tak Honza už jsem dovezl veškerý stavební materiál i stojky, které by the way půjčuje, takže kdybyste někdo potřebuje náhodou stojky, tak ty máš kolik?
150. Takže byste potřebovali náhodou stojky na stavbu, tak Honza jich má dost. A už tady je kompletně materiál, který budeme potřebovat na to, aby jsme to tady dali dokupy. Ještě jsme si trošku pohrávali s tím, že vybijeme tuhle celou zeď, aby se to udělalo jako vzdušnější. Ale říkal, že bych do toho radši nebouchal, bo se to ještě rozpadne ten barak. Přece jenom je to staré. A zas to tolik jako neudělá, si myslím. A jako bohatě. Na parkování auta to stačí. Hlavně zapamatuju, jste si to tady tak, my určitě uděláme potom fotku, jak to vypadalo před a po. A budeme celou tu renovaci točit. Ale bude to tu boží, bude to fakt šedá podlaha, všude ledky. A napadlo nás, že tady dokonce do zdi něco zazdíme. A nebudem říkat co, to si ukážeme až ve videu, až to budeme dělat. Takže to je to, co jsem vám říkal ráno, můžeme si to ukážet ještě z druhé strany, budeme se tam podívat a ukážem vám, jak to zhruba bude vypadat, protože za mě to bude cool. Hlavně dělal jsi to někde takovou stavební úpravu? Ale jako vždycky to byl můj sen. No? Tak to je sen podle mě každého i každého, kdo se dívá na tohle video, protože mít prosklenou garáž s obývákem je hrot. Jdeme se tam podívat ještě z druhé strany. Je tu klasicky zase party. Party. Nebudem říkat, jak velké to bude ještě, ale bude to dost velké a bude to tady... Au, ty mě pícháš. Bude to tady přes celou tu zeď. Nebudu říkat ještě kolik. Honzo má na svědomí to, že si tady udělali vlastně všude i ty cihly. Ty jsi říkal, že s nimi něco budeme dělat, že? Vylakuje a vysparuje, nebo co jsi to říkal? Jo, vylakuje a vysparuje a budeme to dělat ještě víc garážových stání na autíčka. Takže to ještě budeme kutit a vlastně budeme to dělat i v kanclu. Když už je to vlastně tam, tak už to zrobíme úplně všude. No a jinak tady tak jako žijem, no. Místnost pro jednoho člověka je nás tady 600. Jinak co říkáte vlastně na tu změnu, která se tu stala, že ten Kalax je tady, gauč je tam. A jak se vám to vlastně líbí, protože je to takové prostornější, je to lepší za mě. Máte se na co těšit, tady bude okno. Ale kdy to hecnu? Příští týden? No, hlavně musíme zadělat tady tohle, to bude největší challenge. Protože Honza tam bude bouchat a my tady musíme pracovat. Takže Honzo, díky, že nám tady rozbombarduješ celý kancel. Já se toho trošku bojím. No to jsem nevymyslel úplně já jenom, to vymyslel tady. A já jsem to jako nečekal, že to úplně jako zrealizujeme tak rychle, no. Ale tak už to bude. Tady by bylo dobré okno, jo, hnedka to tam chci, teď hned. Jako samozřejmě úplně, a to je over budget samozřejmě, ale úplně to by bylo, kdyby bylo prosklené úplně celá ta zeď s takovým tím výjížděcíma dveřma. Ale to si říkal, že to, jak se to jmenuje, HR systém? Nebo? HS portal. A to stojí úplně nesmyslné. Kolik by to stalo třeba na takovou zeď? 200 tisíc? Víš, kolik za to máš 36? No, takže to nebudem dělat, budeme tady dělat normální okno. Ať to splní účel. Nepotřebujeme procházet odsaď, tam to můžeme obejít. Za 2 kila to budu obcházet po té chodbě. Dobré, takže když přijeme o kancel, tak tady Honza Poloch firma. Zboří vám vaši nosnou stěnu bez problémů. No dobré, takže další týden se vrháme do tohohle. Pozor na ty žirafy. Zofre. Mě by zajímalo, jestli někdo z vás poznává, kde teďka M-ko jezdí. Sice to ježdění zatím nic moc, ale to bude dobré. Já ropuju teba. Ropuju. Nechci zbýt. Kamu, dělej si prdě, já točím tu mapu, já chci všem ukázat, že máme Libros v Assetto Corse. Že M-ko jezdí na Librosu. M-ko ukážeš v jakém autě? Je to můj Nissan 350Z, jsou tam udělané obrovské rejdy. Je to udělané to auto tak, aby se s ním dalo jezdit i jako začátečník, protože jsme vlastně se rozhodli, budeme dělat auta i do Assetto Corse a tohle je udělané vyloženě pro začátečníky, tak aby fungovalo, aby měl velký rejd, aby se tak nepřetáčel. A je to vlastně kopie mého Nissan 350Z a M-ko vám demonstruje, jak se to nedělá. Ale
No, to už bylo lepší, Jemko. No, tak teď ti to trochu nevyšlo. A jezdíme na Librosu, protože dneska za náma dorazil Jarda. Čus. Co nám k tomu řekneš? Jak to, že vznikla tahle mapa? Tak jako Libro se s váma hodně zpětej. No ale, říkali... nestyď se, no tak to řekni. Řekněte pravdu, kdo vám to řekl. No dělal jsi to ty. No teď. Tak. S Jardou jsme začali spolupracovat, protože možná jste si všimli, že jsme dávali i nějaké posty o tom, že máme simracingový tým, začínáme tomu tak jako pracovně říkat. A Jarda je vlastně jedním z členů, je to takový hlavní člen, který to tam jakoby řídí s Mkem. Kolik vás je teďka v simracingovém týmu, je v barvách footbokem? Hele, pro drifty, jelikož jezdíme i ty okruhy, aha, tak na drifty jsme tři. A aha, na okruhy jsme vlastně další tři, takže celkově je to 6, 3 na drifty, 3 na okruhy, někteří jezdí oboje, někteří jezdí jenom jedno. Okay. Ale postupně se snažíme zapojovat do dalších a dalších šampionátů nebo yes. A co, co všechno jezdí? Takže říkal jsi drifty? Drifty, to jezdíme ten polský šampionát, to DCGP. Aha. A potom jezdíme Formula 2, okay, vlastně pod footbokem, což je jako za footbokem hrozně jako paradoxní, je tam jasné. Snaží šestu nejvíc stopu, co to dá. Yes, chápu, ale tak jako bavili jsme se o tom, že není to jenom o tom, že to musí být jako vyloženě ten drift, ale je to brané tak jako, že se prostě jezdí sim racing. A pak jezdíme před okolky, aha, jmenuje se to Slow Motion Cup, jezdíme s Peugeotama 208 a je to vlastně na třetiny rozdělený, jezdíme to na jedný český lize. Uh-huh. A pak pojedeme s Volkswagenem Lupo. Okay. To se pojedou německý tratě, pokud se nepletu. Mm-hmm. Teď jezdíme francouzský tratě a poslední budou Abarth v Itálii. To je vlastně okay, třetina. Nice. To je taková jako sranda, že je to hodně kontaktní. Je to takový... Slow motion. Je to slow motion, je to zábava. Má to velkou účast. Mm-hmm. Takže tam se nám daří. Tam. To si říkáš, že jste tuším druzí celkově, že? Druzí celkově v týmech. Kolega je třetí celkově. Aha. A mně se zatím daří asi o 4 bodíky vést. Ty vedeš úplně první... Jo, nice, zatím. Dobře. Myslím si, že mi Michal Blažek, který s námi jezdí ty drifty, aha, tak tam zrovna jezdí proti mě, tak mě dýchá na paty a bojím se, že to neudrží. OK. A ty si dneska přijel, my se vlastně vidíme úplně poprvé. Jo. Takhle tváří v tvář. A není, vlastně Libros není úplně jedna jediná mapa, kterou budeme kreslit. Rozhodli jsme se, že budeme všechny mapy a auta dávat na Hero Hero. Dneska jsme se o tom právě tak bavili. Je to proto, protože můžeš říct třeba, kolik jako strávíš nad výrobou jedné té mapy? No vzhledem k tomu, že tohle je první mapa, kterou jsem kdy udělal. Okay. A předtím jsem to neuměl. Měl jsem jako takový ty obecný základy o Photoshopu a těch klasických. Jasný. Tak to jako relativně zabralo hodně hodin, jako asi možná třeba 15 hodin. 15 hodin, jo? Ale je to jenom kvůli tomu, že jsem se s tím jako učil, když bych to dělal teďko odznovu, tak... Jako dejme tomu za třeba 3 hodiny asi by se to dalo udělat v nějaký jako úplně základní fázi, kdy se nám okay, takže tři... prostě dejme tomu do této fáze třeba, když už máš skills, tak třeba 7 hodin, 8. Jo, určitě. 5 okay, až 7. Děláme to na Hero Hero proto, protože chceme použít ty penízky z toho na rozvoj simracingového týmu a podpory toho, ať se dá prostě rozvíjet a kreslit další mapy a další auta. Takže proto jsme to umístili tam, samozřejmě je to spojené ještě se spoustou věcí, které najdete na Hero Hero, já teďka tady jmenovat nebudu, najdete si je všechny tady. A je tam přístupy na Discord a spoustu dalších věcí. Jemko, kdo bude sbírat ty kužely? Můžeme prozradit, co budeme kreslit jako další? No tak to řekni. To vzniklo pár minut zpátky. To vzniklo pár minut zpátky, řekni ty. Tak jedná se o Steel Ring. Yes, druhá mapa, máte tady líknuté. Bude překreslený Steel Ring. Má to návaznost na spoustu věcí, které si během nějaké doby ukážem. Bude se moct zjistit v assetu i na Steel Ringu. Zase bude to dostupné na Hero Hero, tam si to budete moct stáhnout a budete to moct jezdit. Takže to je asi co se týká map a tady těch věcí. A my jsme se dneska dobavili o tom, že bychom možná udělali i nějaké závody nebo nějaký takový funny meeting. Jo. V assetu Corse. Jo, určitě. Jako něco v plánu je. Ty, co jsou na Discordu footbokem, na který se můžete připojit, pokud budete na tom Hero, vlastně i normálně. No, do určité levelu i normálně.
Tak tam už vlastně to bylo trošku nastíněné, že se něco plánuje, něco mm-hmm. vymyšlenýho. Kluci právě, co jezdíme, tak vymysleli ten základní koncept, protože okay. to jako hodili na papír, řekněme, a začali jsme to vymýšlet. Takže na Librosu bude asi první, asi to nějaký event udělaný jako samostatný závod, aha. nebo možná jako nějaký trénink, to ještě... No, my jsme se hlavně bavili, že to nechcem dělat takovou tou formou toho, že tam budou ty přesně tisíci koňové auta, mm-hmm. ale... Máme oblíbenou Gravy Garage, což jsou takové roztrešované JZX-a, 46-ky, 36-ky, S13-ky, takové auta. A chtěli bychom ten event udělat takový prostě pro ty lidi, co se rádi vozí, asi pousy dveře. Nic jako přehroceného. Takže to určitě plánujeme. A... Emko, dobře. Co to bylo? Zopakuješ to? Ty kráso, dobře, dobře ty, a nevadí ti tenhle pohled, jo? Dobře ty, kámo. My se na to televizi vidíváme, už nám je z toho špatně. Ono si jak se to klepe, že jo, tak je to takový... Je, no. Že tady, když se díváš jako viewer, tak si to klepe a v tom viewerku ne. Ukážeš Zetko ještě zevnitř, jak to vypadá? Zkušeně pěkně. Jo, jako, ty vole, docela čumím. Vypadá to jako CarX. Vlastně. Aha, jo. Je tam vlastně nakreslený dřevěný volant, tam na radiu je tapeta footbokem. Takže pokud chcete si zajezdit třeba s náma, nebo s Jardou, nebo se dozvědět i víc o sim racing týmu, tak určitě sledujte Hero Hero. Určitě budeme i aktivnější na Instagramu, asi si myslím, ne? A co, Jardo, dočkáme se nějakého videjka na Footbokem kanál? No, já doufám, že jo, něco bychom... Hecnete to? Já si myslím, že by to bylo fajn. Jo, už na tom Discordu lidi, kteří se tam připojili, tak se ptali na nějaké věci ohledně volantů třeba, nebo aha. ty, co s ním chtějí úplně začít. Já si myslím, že by bylo fajn natočit přesně tvojím pohledem třeba, jenom nastavení volantu v Assetto Corse. Mm-hmm. Myslím, že spousta lidí by to ocenilo a myslím si, že by jim to i pomohlo v tom se dostat v tom ježdění dál. Ano, hodně toho jako už se dá najít, ale asi proč to neudělat znovu a přímo pro lidi právě. Tak. Přesně tak, tak víš co, každý má na to trošku jiný pohled, jo? Každý to setupuje trošku jinak. Jo. Mko vlastně nasetupoval Mozu podle sebe. Bylo to fajn, ale Jarda přijel, dal do toho zase svůj trošku. Oh shit. A Jarda to dosetupoval ještě podle sebe a je to teďka úplně mega čitelné. Mega čitelné, mega hravé a baví mě to moc. Takže můžete se těšit na spoustu eventů, spoustu akcí, spoustu map, spoustu aut a doufám, že uvidíme co nejvíc ježdění i ze sim racingu. Budu se na to těšit. Takže tohle Jarda kreslí pro vás všechny věci a můžete se těšit na spoustu zajímavých map. Možná bychom mohli udělat jednu věc a to je ta. Napište nám do komentářů, jakou mapu byste chtěli vyrobit do Assetto Corse. Nic šíleného, Transfagration už existuje. Dolní oblast Ostrava. Ne, klidně napište nějakou lokaci, co vás fakt baví a mega byste ji ocenili v Assetto Corse a my to proberem a když tak by se po případě vyrobila na další měsíc. Jo. OK, paráda. Tak, my jdeme jezdit. Ti ukážu, jak to tady vypadá v produkci. Jsme tady vlastně na střídačce, nebo co to je normálně. Tady mají chlapi kompletní zvuk, světla, všechny věci. Já tam mám DJský pult, tady mám harmonogramy, nastupovky a úplně všecko, protože vlastně já se starám o nastupovky, o pauzy, o různé soutěže, co tady jsou, jakoby hudební produkci a tady tyhle všechny věci. A už je to mega obrovské, to je šílené, jak to vyrostlo ten oktagon. Hlavně Ostrava je vyprodaná, zůstalo tuším tým 10 lístků, nevím, co je takového, jenom jakože pár kousku, takže to bude masakr. Už je to fakt obrovské. A tady ten prostě tým, tady jsou prostě, nevím jestli stovky, možná desítky, ale je tady strašně moc lidí prostě v té produkci. Je to masakr, no. Takže za chvíli to tady nebude takhle prázdné, ale to kompletně plné. Ostrava.
29-28, 29-27 and 29-27 all for the winner. Taky Lucky Alex Lovely! Všichni společně! Po oktagonu a jsme dneska na cestě do Prahy a mezi tím jsme se zastavili v Brně, protože Milda z Foliasetu, ten má svoje nově polepené auto, a Milda z Foliasetu se stěhuje do nových prostor, do těchto krásných prostor, a jdeme se podívat, jak to tam vypadá. Zatím jsou ve stavu, tady otevřeno, není. Zatím jsou ve stavu přípravy celé garáže, ale je to tady mega velké. Ahojte chlapi, čau Mildo, ahoj, čau, čau, ahoj, čau, čau. Mildo, co jsi to provedl, co to je? Co to je? Trošku jsme se přestěhovali do větších prostor. Do menších? Do větších. Trošičku větších, ne? Co tady plánujete? A plánujeme tady obrovský showroom, dílnu, všechno dohromady. Takže budeš mít tady míst pro auta spousty, takže chceš ještě víc práce vlastně. Víc práce. Jako kdyby jsi měl málo. No, tak jako bylo, ale měli jsme problém s místem a vůbec chápu. Více věcma. A budeme pořizovat tiskárnu, budeme všechno teďka vlastně dělat na jednom fleku, budeme dělat víc služeb. Mm-hmm. Hlavně tady je to fakt na spoustu aut. Jo, takže tady se toho vleze mega. 7-8 aut na práci jenom. Fakt? No a to není jenom tady o téhle hala, to si myslím, že to už je hala, že se tomu dá říkat hala, ale ty máš ještě nějaké jiné prostory, ukážeš nám je? Pojďte. Ať vidí všichni, na co se můžou těšit, protože ten rozdíl toho, jaký jsi měl... Ten rozdíl toho, jaký jsi měl prostor předtím, tak bych to vlastně srovnal něco takového, kde jsme teďka jenom v kanceláři nebo v něčem, vlastně trošičku dál. Tady bude recepce, tady budou na výběr, jaký folie umíme udělat, jaký zatonovat okna, mm-hmm. jak vyleštit auto, jak udát keramiku. Okay. Takže to bude takový jako showroom, takový prvotní, když vejdeš vlastně z ulice. Takže tady bude hlavní vchod. Jo, tady bude hlavní okay. vchod. Takže přijdeš sem, tady bude prostě nějaký chill out, bude tady paní na recepci, jasně. Bude tady můj body kit, bude tady moje Prize Skyline a spousta dalších věcí. No, kdy plánuješ, že to tady otevřete? Ale tak jako prakticky už tady budeme teďka pracovat, až nám dodělej světla, tak tady budeme už pracovat. Aha. A nicméně tohle nás čeká jako běh na dlouhou trať, myslím si tak měsíc, dva, možná tři spíš. No. Já tě prásknu, my totiž plánem otvíračku, protože tady budeme už lepit kuramu, budeme tady lepit, nebudu říkat co všecko, uvidíte to. A já chci, aby to tu Milda měl hotové už, protože bych tady chtěl udělat otvíračku, že tady se udělá prostě sráz, protože tady je mega prostor, takže tady udělat sráz prostě, udělat tady nějakou prostě show vevnitř a ukázat, jak to tady má Milda úplně nové a úplně velké. Protože abyste si představili, kdo viděl videa zlepení, tak tohle krát ještě kousek jsi měl předtím na práci. A teďka tohle máš jako recepci. Teďka, to je husté. To je husté. A co tu máš dál? Prosím tě, ještě tady kancelář, která bude vybavená právě tiskárnou, filtrem, laminovou školou, strojem a technikou. Takže budeš mít prostě všecko na jednom místě. Všechno na jednom místě, přesně tak. To je husté. Hejte, obrovské ty prostory. Oh yeah. Oh yeah. Tady vlastně bude přepažená stěna, bude tady vlastně tiskárna, laminovačka, plot, aha. Tady bude teda kancelář, nějaký zázemí, kde budeme vymýšlet další projekty a další velké věci. Aha.
Máš toho málo, jo? No v hlavě dost. No v hlavě dost a v práci ještě víc. Jo. Jenom abyste chápali, tak vůbec se dostat třeba k Mildovi na folii není jako tak, že zavoláte a za dva dny jedete. Což už teďka s touhletou kapacitou se k tomu blížíme, protože vlastně dřív bylo objednávání, já jsem měl třeba v létě, když byla sezóna, tak jsem měl třeba fakt jako měsíc dopředu, měsíc a půl. Aha. Teďka s touhletou kapacitou to zvládneme. A máš jako dostatek lidí na to, abyste to tak fakt... Ano. Jo? Takže vás bude dost, jo? Přesně tak. No, takže pokud vidíte tohle video, tak si ideálně rezervujte termín, protože stejně zas nebude. Jak na Mildu. No a tady teda budeš mít výrobnu, to znamená, ty třeba budeš schopný udělat takový polep, jo? Jo, to znamená, to, co jsi udělal na Audině, tak si vytiskneš tady a nalepíš to tady. Jasně, jasně. Husté. A budete dělat i grafickou přípravu, všechny věci okolo. Ano, no všechno tak, jak to má být, jako v té firmě, jako Folie se nějak jako už dospěl do té doby, do toho času, kdy musíme to všechno dělat. My. Chápu. Chce se posunout prostě. Tak. No to se těším, co vymyslíme, takže když umíš dělat takové tištěné srandy, na to se těším. Takže určitě sledujte otvíračku. Do koho jedeš? Určitě sledujte datum otvíračky a určitě se tady uvidíme, protože minimálně, když to bude lepit kurama, tak budeme k tomu dělat event a můžete se tady za nás přijít podívat. Takže se rozhodně máte na co těšit. A ty nejsi vlastně daleko od bývalé adresy, že? Ale jsme vzdušnou čarou, já nevím, třeba 2 kilometry. Tam to je, jo? Prakticky, no, prakticky na ní jako skoro vidíme. Ale tohle to je vlastně nový, velký. A tak, aby jsme vlastně ty kapacity mohli úplně veškerý obsáhnout. Mildo, já tě zastavím, za rok si povíme, jestli vám ty prostory stačí, jo? To já to znám, jak to je. To si řekneš, ty vole, to je obrovské, a za rok. Hej no, ty vole, potřebujeme jsme ještě jednu halu, jako. Ale my jsme tady vlastně, když jsme vešli, tak tady ta kancelář má 75 metrů čtverečních a říkáme, ty vole, v tom někdo normálně jako žije, to je jako byt, 2+ kávka, ale pak jsme říkali, hele, tady bude tiskárna, tady bude no. tady bude stůl. A končíš. Je to tak, no. A to samý bude s dílnou. No však jo. Ta dílna, když jsme to přebírali, byla čistá, velká, obrovská. A myslím si, že jak se tam dají veškeré ty věci, kterými... Tak to nebude práci, tak velké. Tak si nakonec řekneme, že ještě bychom tak 2 místa potřebovali. Je to tak, no, ale já se na to mega těším, protože tyhle prostory, jako co je víc, chápeš? To je prostě úplně nové, to je úplně bomba. A ještě to máš na skvělém místě dostupném. A tady bude nějaký jakoby park prostě podnikatelský, jakože tady bude víc toho? Jo, tady bude, nevím kolik, tady je vlastně 12 těch boxů, takže... Tady budou další firmy nějaký... Husta. Ještě jsme tady úplně jako první, takže... Aha, takže tady uděláme sraz po celém. Doufám, že vás potom přijede dost. Já se budu těšit. Já jsem říkal Mildovi, že si to vemu celé na starosti, ten opening, takže doufám, že tady uděláme pořádný bordel. Teda ne bordel, ale že nás tady bude hodně. Milda říkal, že to nesmí se palit gumy ani nic. Brzy sleduj, tady máš ještě tak Instagram. Milda slíbil, že bude aktivnější na sociálních sítích. Protože... Bude tady Peťa, který nám bude vlastně na denní bázi fotit, natáčet. A je tady Míša, který vlastně má firmu v Crashield a je dovozce ochranných folií a myslím si, že do budoucna i okenních folií. Aha. A takže to tady spolu rozjedeme. Takže budete makat prostě na všem. Takže konečně tě bude vidět i na Instagramu, tak. Protože tam se na to kašlal. Ruku na to. Yes. Dobře, beru tě za slovo. Tak jo, takže... Rozhodně sledujte Mildu, rozhodně vám dám vědět, až bude opening a rozhodně se tady uvidíme, protože my se s Mildou známe už pěknou řádku let. Už to bude nějaký pátek. A už ten vztah není jenom o tom, že jsme se nějak bavili o polepení folií, ale už jsme jakoby, nebo já si troufám zjistit, že jsme kamarádi. Jo, jenom aby. Ne, my si s Mildou i docela často voláme a bavíme se o spousty zajímavých věcech. Je to tu mega velké. Tady to všechno bude probíhat. A vlastně to je všecko stejné, ty koje? A my máme největší. To je největší, jo? Jo, my máme 377 metrů, ostatní mají ale 360, o pár metrů méně. Jasný. Ale jsou takřka stejný. Jasný, je to husté, no. Ale to vypadá fakt krásně. No moc se těším, takže tady se už brzy všichni uvidíme. Mildem letíme. No to je. No, ale počkej na otvíračku, já si myslím, že tady bude málo místa. Jestli to zaplníme, tak budu rád. Saska, že jo?
Okay. Dobré, tak jo, to beru. Takže nesmíte mě v tom nechat, parto, jo? Musí to tady být úplně natřískané. Těším se, moc se těším. Hlavně jsem rád, že si hecl takové prostory prostě, to je boží. Je to přirozený vývoj. Je to dobře. Tak jo, my letíme do Prahy, protože už teď nestíháme, takže bude průser. Ale Mildo, rád jsem tě viděl. A blahopřeju k novým skvělým prostorům. Do not hit my bitch up, I might just hit his lip quick.